Jako měla jsem nějaká kámošku, která viděla o koních úplně všechno, ne? Ta viděla, kámo, prostě to znamená klus, cval, vole, hříva, všechny tyhle ty pojmy koňařský. Říkám, ty vole, já jsem byla zapálená maximálně tak do loveckýho salámu v té době. A ona dostala takovýho světle hnědýho plišovýho koně a pojmenovala ho Jiskra. Ona se s ním pak druhý den na hřiště chlubí a já říkám, ne, do pytle kuň vypadá mega hustě, ale nejsem kopírka, ne? Tak vám prozradím, že o koních já jsem věděla, že nahoře můžu mít šetlandskýho ponyho a že kuň dělá ihaha. Takže koně já možná tak nakreslit a to z něj vypadá jako potka. Pak mi toho koně mamka koupila, protože já jsem se o toho kámošky zajímala možná víc jak ona sama, jo. Pak jsem byla na mamku úplně, že omg, co jsi to udělala, mami, teďka si o mě všichni budou myslet, že jsem kopírka. Přitom jsem potom v pokoji skoro všechny pečurpáky vyházela z okna, jak jsem byla nadšená. Teď ale už musím vymyslet koníkovi jméno, vole. Říkám, do pytle Jiskra je fakt jako dobrý jméno, ale jsem kopírka, ne? Já mám přemýšlet nad jménem víc jak nad testem z vlastní vědy a pak mě to napadne. Říkám, Jiskra. Kámo, ale jak jsem se zatím stala? Já jsem si myslela, že jsem vymyslela nejlepší jméno pro koně v historii koní. A taky Jiskra byla tmavě hnědá, takže jsem říkala, že je prostě lepší a že je úplně jako jiná. Já jsem jedna si prostě asi bojovala proti rasismu nebo co. A pak jsme měli ve škole, že i plišákovej den a jasně, že se pochlubím koněm, kámo, jako pak bych si nesedla oběda, ale nemyslím si vůbec. Kdokoliv vedle koho jsem v té době v lavici seděla v té době chyběl nebo prostě změnil třídu, ale vím, že Jiskra seděla celou dobu na té židli vedle mě a učila se cokoliv, vole, co se kůň může v pátý třídě ve škole naučit. Tradičně do autobusem ve tři domů. Jiskra na sedačce zase sedí vedle mě. Nějaká stará paní tam jde, vyhlíží volný místo a zašklibí se na mě, protože vidí, že vedle mě je Jiskra. Říkám, zas to děláš, jak kdybys neviděla koně jménem Jiskra jezdit ČSAčkem. Úplně jí prokleju pohledem, aby si ke mně nesedla. Teďka už vystupuju na tý svý zastávce, že jdu domů, ne, a ta kámoška koňařka na mě. Kde máš Jiskru? V tý chvíli já sebou reálně trhnu, podívám se kolem sebe, Jiskra vole v nedohlednu, já se podívám na ten autobus a on odjíždí pryč. Kámo, teďka křičím Jiskra a jedu pro ní. V tý chvíli tě kámoška zadrží, ne, vytáhne Jiskru z pola, začne tam prostě našla na tý sedačce, jak se jim tam nechala. Hoši, okamžitě jí Jiskru vezmu a jsem, jak kdyby mi někdo dal balík jenom se zelenýma bombarama. Můžete si být jistý, že těch 5 kroků běhu byla tenkrát moje nejvyšší aktivita za 11 let života. Ve škole jsme běhali jenom 12 minutovku a moje největší motivace bylo, že si dám o velký přestávce rohlík se salámem a s perlou.